pěkná kavárnička, tady se nebude chybět. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si tady u vás vybral sypané čaje, nebo z nabídky sypaných čajů, a protože tomu skoro nerozumím, tak bych vás chtěl poprosit, abyste mi to osvětlil a já bych si potom podle toho vybral. A jestli můžu poprosit, když tak se posaďte, protože věřím tomu, že to nebude krátké. Dobrá. Tak sypaných čajů máme v nabídce několik. Vám nabídnout buď to čaje, nečaje, což jsou vlastně čaje z jiných bylin, většinou nemají nic společného s čajovníkem. A pak vám můžu nabídnout čaje, které se vyrábějí už z čajovníků. To máme čaje bílé, zelené, polozelené, takzvané oolongy, černé a puéry. Pak máme speciální čajové směsi. To jsou buď to ovoněné čaje, to je opět z čajovníků a ovoněný buď to směsí nějakých dalších bylin nebo třeba karamelem, a čajové směsi speciální, kde je namíchán i s jinou bylinou ten čajovník. Já vám děkuji za vysvětlení, ale z té vaší nabídky, kterou jste tady říkal, mě docela zaujaly ty zelený, polozelený a ty puéry. Jestli byste mi mohl k tomu něco říct bližšího, já třeba bych si vybral, nebo jak se ten zelený, jak se připravuje polozelený a jak se sbírá, nebo z čeho jsou ty puéry. Jestli byste mi to mohl nějakým způsobem vysvětlit a pak bychom si vybrali asi konkrétní čaj. Tak hlavní rozdíl je samozřejmě mezi něma v chuti a ve způsobu výroby. Ty zelené čaje se vlastně lístky hned po té, co se odtrhají, tak se přeruší proces fermentace nějakým usušením, ať už je to v páře nebo nad ohněm. To všechno dodává speciální, zcela typickou chuť pro ty jednotlivé čaje. U oolongů ta fermentace trvá mnohem déle než u zelených čajů, ale zase kratší dobu než u puérů a ještě kratší dobu než u černých čajů. Ty polozelené čaje se opět lístky nechají trošku povadnout, pomačkají se, vytvaruje se ručně či na strojích, záleží na sortách a na kvalitě toho čaje, který výrobní postup se zvolí. Toto všechno ovlivňuje tu konečnou chuť. Jinak vlastně veškeré čaje jsou v podstatě produktem jedné a té samé rostliny, má pouhý 3 až 4 kultivary, tady se vědecké názory liší. U puérů je ta doba fermentace delší než u polozelených a zelených čajů, nicméně kratší než u čajů černých. Lístky se pak různě překládají, dávají se na závěr do forem a případně se sypou do bavlněných pytlíků. Na bavlněných pytlících se později udělá uzel a v tomto tvaru se ty čaje lisujou, což jim dává u většiny ten tradiční vzhled té puérové cihly či puérového koláče. Děkuji za vysvětlení. Mě teda velice zaujalo to vaše vysvětlení. Já jsem se chtěl zeptat akorát, jestli by bylo možné, protože u jednoho čaje říkáte, že je lehce fermentovaný, nebo u toho zeleného, že hned je sušený párou nebo nad ohněm, těch polozelených, že jsou nějakým způsobem přifermentovaný. U toho puéru, že se lisuje do nějakých koláčů. Já jsem se chtěl zeptat, jestli byste mě mohl ukázat, jak se takový čaj připravuje, nebo jaký je rozdíl mezi těmi čaji fyzicky, aby jsme se na ně mohli kouknout, jestli by to něco takového bylo možné?
Tak jo, já vám rád ty vzorky ukážu, akorát pro ně musím dozadu, tak kdybyste šel se mnou k pultu. Tak, to mám nějaké vzorky. Ještě tam mám další, tak já se k ní vrátím, ale od každého něco. A tadyhle jsou ty koláče ještě vlastně rozbalený. Vypadají puerové koláče, než se rozbalí. Potom lisování. Vypadá ten puer, jako když je jako ciglička slisovaný dohromady. Můžu? Můžete. Zajímavý. Přivoněte ji klidně hezky. To je zajímavá vůně, taková zvláštní vůně. To vypadá velice zajímavě. Pak vlastně tady mám zástupce bílého čaje. Tam se používají mladé lístky a v podstatě i pupeny. Jsou takové, když se na ně podíváte, jsou ty lístečky, tak jsou krásně chlupatý. Používají se ty úplně nejčerstvější, nejmladší. Takže já vám děkuji za tu ukázku, bylo to velice zajímavý. Já bych si vybral tady ten Lung Ching, česky dražší studna, jestli byste mi to mohl připravit. Samozřejmě. Jo, takže poprosím, děkuji. Ja. Asi se bude dlouze chladit. Děkuju. Děkuju. A ještě vás poprosím, sedněte, jestli můžete mě ještě k tomu něco krásného říct. Pokud
Moc krát děkuji, že jste mi tak dobře poradil. Ta chuť je opravdu výborná toho čaje. Takže jsme se dostali k tomu, že to je teda čínský čaj. Je to zelený čaj, jestli jsem si dobře vybral. A opravdu název byl tuším Drečí studna. Takže opravdu je to výborný čaj. Já děkuji. A můžeme si o tom ještě chvíli povídat, protože to bylo velice zajímavé. Tak tady ta Drečí studna je velice známý čínský čaj, patří mezi zelené a dá se z ní udělat několik velmi kvalitních nálevů. Opravdu velmi chutné. Já vám děkuji za vaše pěkné povídání o čaji, mně se to velice líbilo, určitě se znovu objevím a budu rád, když budeme moci zkoušet další druhy čajů. Já se těším na vaši další návštěvu.